Ahoj, tady je Jana Florentína Zatloukalová, autorka Kuchařky pro dceru a dalších knih, které vám pomůžou najít cestu do kuchyně. Prosím vás, prý bych měla dneska k večeři uvařit bramborový knedlíky. Tak já radši mizím. Kdyby něco, tak jste mě neviděli. Tak moment. Přece nebudu kvůli knedlíku žít v ilegalitě. Jdeme na to. Dejte vařit vodu. Ne na brambory, ale na knedlíky. Brambory už totiž máte uvařené ze včerejška, vychladlé, suché. Teď je oloupejte. Možná vás to překvapí, ale nejprve polovinu brambor nastrouhejte na hrubém strouhadle. Zlepší to konzistenci výsledného knedlíku. Teprve druhou půlku nastrouhejte najemno. Brambory osolte. Vezměte vidličku a rozkvedlejte z ní celé vajíčko. Někdo dává jenom žloutek, ale já si myslím, že to do bramborových knedlíků nestačí, že potřebují i bílek. Použijte každopádně množství, které jsem uvedla na webu. Dále do brambor přidejte trošku solamelu. To všechno zasypte částí dětské krupičky. Rukama začněte hnízt a zpracovávat těsto. Půjde to velmi rychle. Nenechte se zmýlit tím, že už po přidání první části krupičky bude těsto vypadat, jakože už je hotové. Příliš se neodchylujte od toho množství, které uvádím v receptu. Přisypávejte krupičku dál, dokud ji nespotřebujete. Když to neuděláte, knedlík se vám rozvaří ve vodě. Těsta se nebojte, nemáte tady co zkazit a jak vidíte, tak je během minuty hotové. Výsledek je celkem tuhý, celkem nelepivý a už teď budete mít pocit, že se vám dílo v podstatě podařilo. Těsto rozdělte na jednotlivé díly. Z kila brambor budou zhruba 4 knedlíky, z půl kila brambor jenom 2. Z každého kousku vyválejte takový pěkný, sympatický váleček. Jemně je sesuňte do vody, která by touto dobou už dávno měla přijít. Vždycky by měla čekat voda na knedlíky, ne knedlíky na vodu. Po 1 až 2 minutách lehoučce knedlíky vařečkou nebo lžící odlepte ode dna, aby se nepřilepily. Vařte zhruba 20-22 minut. Uvařené knedlíky propíchejte vidličkou. Když to neuděláte, v podstatě se nic nestane. Nechte si chutnat a nezapomeňte. Odteď už žádné přepleky a žádné schovávání.